Jasně, samozřejmě, ano, ano. A vy, slečno Viktorie Janečková, vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným panem Filipem Jandou, budete mu milující manželkou a oporou v dobrém i ve zlém? Ano. A nyní se ptám vás, pane Marku Rochle, vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou slečnou Terezou Janečkovou? Ano. A vy, slečno Terezo Janečková, vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným panem Markem Rochlem, budete mu milující manželkou a oporou v časech dobrých a zlých? Ano. A konečně vy, Pane Karle Rakušane, berete si zde přítomnou Dominiku Skolkovou za svou zákonitou manželku, budete ji ctít, milovat a stát po jejím boku, dokud vás smrt nerozdělí? Ano. Ano. a vy, slečno Izabelo Janečková? Ano. Ano. Děkuji vám, protože jste splnili všechny povinnosti dané českým právním řádem. Prohlašuji tímto vaše manželství za právoplatně uzavřené. Můžete si vyměnit prstínky. A nyní první manželské políbení. Chápete, co to je za člověka, který se takhle příkladně stará o svoje miláčky a ostatní zvířata nechá málem chcípnout? Jste mě tady vyšlo lidi fyzologicky. Teď já jsem starosta nebo kámoš. Už brzo se užiješ s novejma kámošema, ty parchante. No. To není moc profesionální. Pardon, šéfe, ale když jsem viděl ty zvířata, tak... Já to chápu. Zatýrání zvířat vám hrozí odnětí svobody až na 3 roky. A věřte mi, že soudu bude úplně jedno, kdo je váš kamarád. Odveďte ho. Promiňte, že jsem vám zkazil den. Proč má tenhle chlap doma tolik zvířat, když je vlastně nenávidí? Jenom aby ukázal, že na to má. No to asi jo. No a jak to vidíte? Paradoxně jsou na tom nejlíp opice, protože ty se nažrali u nás, že? Oba dva ty koně jsou sice vyhublí a ve zuboženém stavu, ale dostanou se z toho. Nicméně ta množírna vzadu v domě, ta je opravdu hrozná. A to už jsem viděla lecos. No to mi povídej. Ty psi se kousali navzájem, rány mají zhysaný, zanícený. Musíme je ošetřit, někteří to možná nepřežijou. A co myslíte, zvládnete je zachránit nebo je budete muset utratit? Uděláme, co bude v našich silách. Ale tak vyberte ty, co jsou na tom nejhůř a já zařídím okamžitý převoz. Jasný. Tak ať se vám daří. Děkujeme za vaši vstřícnost. Vám všem. Děkujeme. Myslím, že žádná další takováhle svatba tady už dlouho nebude. No, to si pište, že ne. Nashledanou. Je to dobrý, ještě nezačali. Filipe! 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 Já jsem tak rád, že jsme to stihli. Tak co mi to vypukne? Franto, už je po? Jsi ti od začátku říkal, že to je blbost, teď jsme kvůli tobě nestihli svatbu. Kvůli mě, jo? Ty do toho začal nechat navážet, ty šašku počmárané. Ale prosím, dej mi pokoj. toho bitva. Omlouvám se. Vy ostatní mě na chvíli poslouchejte. Děkuju. Chci jenom říct, že jsme tady už měli v zoo hodně svadeb, ale opravdu žádná se nedala srovnat s tou dnešní. No tak tohle to mě vážně moc pomohlo. Františ. Mám pro vás všechny ještě jednu zprávu. Právě mi napsal starosta, že s Adamem všechno potřebné podepsali. To znamená, že Adam Hruška se od zítřejšího rána stává vaším novým ředitelem. Pro mě to znamená jedno jediné, že jsem dnes s vámi všemi tady v zoo jako ředitelka naposledy. A musím říct, že lepší den jsem si opravdu vybrat nemohla. Děkuju vám. Pěkná svatba byla, mám se to natáčím. Už to stopnu.